Dobrý den, vítejte u tohoto videa. Navážeme v něm na základní znalost podmíněného formátování, kterou zkombinujeme i s jinými znalostmi tabulkového kalkulátoru. Jak již bylo řečeno, dnešní návod bude zaměřen především na podmíněné formátování. Ukážeme si v něm, jak vytvořit hrací kostku. Ano, je to tak, vytvoříme excelovskou hrací kostku. Výsledek, tedy hrací kostku, ve své praxi nejspíš nevyužijete. Co byste využít mohli, jsou technické principy a souvislosti, které tento návod ukazuje. Odkaz na soubor použitý v tomto návodu najdete v popisku videa. Soubor si stáhněte a postup si můžete vyzkoušet rovnou s návodem.
Děkuji za váš čas a těším se na naše setkání v učebně. Odkaz na soubor použitý v tomto návodu najdete v popisku videa.